V neděli bylo v tělocvičnách základní školy Brdičkova veselo. Uskutečnilo se tam totiž čtvrté kolo přeboru Prahy kategorie starších žákyň. Lvy reprezentovali dva týmy, jež předvedly bojovné výkony. Výsledkově se lépe dařilo Ačku, které ve druhé lize přehrálo Střešovice i Španělku 2-0. O postup je připravil až prohraný tiebreak duelu s Mikulovkou. Jako mrzí nás to, ale tak hráli jsme hezky. Podání se nám docela dařilo v tom prvním zápase. Dávali jsme jako těžký, který jako ty Střešovice moc nepřijímali. Ale potom už v tom druhém zápase to tolik nešlo. A docela si myslím, že jsme pěkně smečovali. Občas se nám nedařil teda příjem, ale už se v něm hodně s holkama zlepšujeme. Bčko tvořily dívky, které svým věkem spadají do kategorie mladších žákyň. Také oni poznali radost z vítězství, když si poradili s Joky 2-1. Porážky 0-2 s Kometou B a Orionem B je ovšem odsoudili k návratu do 6. ligy. Já nejsem zklamaná, protože jelikož jsme tu 5. nebo 6. ligu zvládli, tak ji zvládneme zas. Šlo nám různě, že jsme si křečili a tak a náhry i jsme, že nám šli akorát někdy šli do autu, ale nešel nám příjem. Nejtěžší zápas byl asi s Orionem, protože nás tam jedna hráčka upodávala. Bylo jinak v pohodě týmy, nějak jsme s nima neměli nějaký problém. Anna Varcopová si na turnaj vysloužila uznání za svou všestrannost. 14-letá slečna hrála v jednom utkání na smeči a v dalším na liberu. No, není to tak náročný, jako i u toho smeče, že musím nějak přijímat. Takže to libero, to je vlastně podobný, akorát nesmeču. Kdybych se měla rozhodnout, co mě baví víc, jestli smeč nebo libero, tak vůbec nevím, protože jako chtěla bych hrát obojí a fakt se nemůžu rozhodnout, co je lepší pro mě. Nahrávačka Bčka zase prozradila, proč se věnuje volejbalu. Její láska zatím trvá pouze rok, ale už to vypadá, že bude na celý život. Baví mě náš kolektiv, že se fakt, že je tady sranda a taky i ta hra, že se pak je i někdy i zábava. Co mi cílo, že to chci taky dotáhnout prostě dál jako třeba do té extraligy. Její starší kamarádka si dává postupné cíle. Také ona však vidí už brzy svůj tým mezi elitou. Ráda bych zlepšila ještě trochu příjmy na tom liberu, abych si byla jistější a taky asi výskok při smeči. Určitě se chceme s holkama dostat do té první ligy a budeme tam příležitost na příštím turnaji. Hned první, myslím, že víkend v únoru.